naše hodina strávená při dni nezávislosti se chýlí ke konci. Připomenu, že všichni, kdo jste se tu shromáždili, jste vítáni v té restauraci Vysmátý zajíc, což je touto cestou do Michalské ulice číslo 13. Tam se mikrofonu chopí další z vás. Dáme si, co kdo má na co chuť, k pití nebo k jídlu individuálně. A tímto směrem zhruba za těch 10 minut, až zde skončíme, vás případně dovede Radim Smetka, což je tento mladý pán. Zvedni ruku, když tak, aby všichni věděli, koho můžou následovat, pokud netrefí do Michalské číslo 13. Připomínám, že jsou zde k dispozici naše ilegální žárovky. Těší nás, že je o trošičku více médií, které si všímají naší akce. Sice servery převzaly zkomolenou zprávu ČTK dneska ráno, kdy napsali, že si Den nezávislosti připomene Euroskeptická strana práv občanů, tak to se asi Miloš Zeman na Vysočině divil, ale pak to opravili, takže na webech byla zpráva už správná. A to je pokrok oproti minulým letům. Byl zde novinář z Neviditelného psa a říkal, že teď odchází, aby mohl dát naše projevy na video, na server Neviditelný pes. Takže to jsou takové drobné radostné zprávy, ale víme, že musíme být trpěliví. My až to tady za těch 10 minut ukončíme, tak my nějak tady postupně zbalíme ty stany. Mezitím vy už se můžete vydat s Radimem Smetkou do té restaurace. Já na úplný konec pustím ještě jednu písničku. Tentokrát to bude písnička, kterou jsme objevili a kterou jsme hráli na našem republikovém sněmu tento rok. Ta písnička byla složena americkým country nebo hillbilly zpěvákem, který se jmenuje Carson Robinson. A ta písnička se jmenuje I'm No Communist. Já teda komunista nejsem, která reaguje na to, že mnozí velmi hlasitě brojí proti komunistům a nejradši by je chtěli zakázat. A tento zpěvák ukazuje na to, že než takhle o tom řečnit, že by bylo lepší, kdyby dělali skutečně politiku ve prospěch svobody. Já zarecituji sloku té písničky, abyste, i když nebude v té angličtině úplně plně rozumět, abyste věděli, o čem on tam zpívá. A zpívá to v roce 52 a je to aktuální, i když to bylo v jiné době a na jiném koutě planety, je to aktuální i pro nás nyní. V té písničce se zpívá: naše vláda je teď větší, než co kdy byla dřív. A čím víc lidí zaměstnává, tím víc i utrácí. Každý státní úředník snad hrdej a čestnej, aby byl. Místo braní úplatků k nákupům drahých aut a vil. Daně stále zvyšují, na to nedá se nic říct. Ale ani tak jim nestačí na výdaje, co rostou ještě víc. Náš státní dluh je obrovský a roste každý den. Děti našich dětí, co ještě nejsou na světě, ty ho zaplatěj. Náš dolar pevnej byl a zdravou měnou byl. A dnes si za něj koupíme věcí sotva půl co dřív. Jestli kazit nepřestanem měnu inflací a daně, dluhy, když porostou nám dál, i bez výstřelu jedinýho, můžou tady komunisti jednou vládnout nám. V té písničce je ještě takový verš, refrén: já komunista nejsem, to vám povídám. Věřím, že člověku má patřit jeho dům, jeho auto, jeho stáj. Vlastnictví soukromí je, co já uznávám, a chci jen nechat bejt. Ať vláda dělá, co dělat má, a nás ať nechá bejt. Tedy pustím tuto písničku, je to příležitost pro to, abychom se postupně připravili k odchodu. Kdo chce, tak paní Marutová tady někde přichystala slivovici a je tady pár kalíšků, jsou tady žárovky a jsou tady letáčky, pokud někdo má kde je rozdát, ale přenesem ty zbylé i do té hospody, takže není nutné, abyste si je nezbytně brali zde, pokud s námi pokračujete do té hospody. Takže já se loučím, kdo chcete, vydržte ještě na tu písničku a hlavně se vydejte za chviličku s náma do té restaurace. Nashledanou.